Dobrý den, jmenuji se Jonáš Hájek a pracuji pro firmu Megapixel. Dnes vám představím malý kompaktní fotoaparát Panasonic FS4. Součástí balení je šňůrka kolem zápěstí, propojovací kabel s počítačem přes port USB, síťový kabel pro napájení nabíječky akumulátorů, akumulátor a krabička, dokumentace, jejíž součástí je záruční list, CDčko se softwarem do počítače, CDčko s podrobným návodem k použití a základní návod k obsluze v tištěné podobě. Fotoaparát Panasonic FS4 je základním modelem řady FS. Vyniká velmi jednoduchým ovládáním a prostou konfigurací bez zbytečných funkcí a tlačítek. Objektiv má čtyřnásobný rozsah zoomu, začíná na 33 mm a je schopen na 8-megapixelový snímač vykreslit překvapivě ostrý obraz, srovnatelný s fotoaparáty vyšších modelových řad. Tlačítko zoomu je v podobě prstýnku kolem spouště. Na zadní straně je 2,5-palcový displej mírně zapuštěný pod okolní rámeček, aby byl lépe chráněn. Standardní křížový volič a tlačítko mod s možností volby automatických režimů, včetně oblíbeného programu inteligentní automatiky s detekcí scény. Tělo je vyrobeno z plastu s velmi zdařilou imitací ušlechtilého hliníku na povrchu. Tento fotoaparát je určen opravdu široké veřejnosti, zvláště pro jeho jednoduchost, umírněný design a zejména velmi nízkou cenu, díky které si ho může pořídit opravdu každý. K fotoaparátu doporučujeme zakoupit vhodné pouzdro a kartu typu SD. To vše na www.megapixel.cz.